Sára Kaňkovská, Dukla Brno, Sprint. Ahoj, Sáro. Ahoj. Tak já jsem si tě pozval kvůli tady téhle pěkné medaily, tak je to tvoje první dospělá. Než se tě zeptám tady na tu, kolik máš předtím z mistrovství světa juniorů? Mám vlastně 3. A 2 zlatý, 1 z mistrovství světa a 2 z mistrovství Evropy, 1 zlatou a 1 bronzovou. Máš svou první stříbrnou medaili z dospělých? Jaký to bylo? Pro mě to bylo neuvěřitelný, protože jsem tomu nevěřila. A ještě furt tak nějak se z toho jako dostávám. Pořád tomu tak nějak jako nemůžu uvěřit, ale jsem strašně šťastná a pyšná na to. Ty máš takový jméno, který je dost známý příznivcům cyklistiky. Víš, kolik lidí z vaší rodiny bylo na mistrovství světa, na mistrovství Evropy a na olympijských hrách? Nás je hodně kaňkovských, takže myslím si, že bylo asi z naší rodiny asi 4. 2 byli na olympiádě, což byl můj otec v Soulu a Alois, ten byl v Pekingu. A pak aj Alois byl mistr světa v Omniu, no, myslím 2.8 nebo 2.7. Jo, v dospělejch. Velitě. A pak za juniory byl Pepa Kaňkovský, což je druhý nejmladší jejich brácha, nebo můj strejda. A otec měl taky spoustu úspěchů, ale neměl žádnou tady tu velkou medaili, co se týče Evropy nebo světa. Když srovnáš juniory a elit, jak bylo pro tebe těžké se prosadit v elitě do té míry, že dostaneš třeba medaili nebo se dostaneš do top 3, top 5, top 10? Určitě tam je velký rozdíl, protože v juniorech závodíš ve 2 rocích, což máš tam rozestup jenom 2 roky mezi sebou, mezi ostatníma závodníkama. Takže je tam menší rozdíl, ale když závodíš už v té elitní kategorii, kde vlastně máš, já nevím, od 18 až třeba po 34, tak tam máš hodně velký věkový rozdíl. Takže každá ta závodnice má už jiné zkušenosti a čím starší, tak má samozřejmě víc zkušeností, víc toho má naježděného, má samozřejmě i větší třeba i sílu, je silnější, takže je tam velký rozdíl, což právě tady ta medaile je o to vzácnější, protože je to mezi ženama. No. Mě by zajímalo, jak je velký skok v té výkonnosti a v hodinách tréninku, třeba za týden, za měsíc, když přecházíš jako z juniorské přes 23 do žen. V těch kategoriích trénuješ plus, minus stejně, ale v elitní kategorii nebo už v ženách, tak tam trénuješ samozřejmě víc. Tady už začneš prostě více zaměřovat tady na ty silové tréninky a na tu dynamiku. No. Sáro, kolik hodin trénuješ týdně? Jako nikdy jsem to nepočítala, ale myslím si tak třeba za 20 hodin, ne-li víc. A v posilovně strávíš kolik času třeba? Tak máme posilovnu 3x týdně a minimálně 2 až 2,5 hodiny. A pro představu, kolik třeba zvedneš na leg press? Tam úplně nevím. Nevíš. Ale třeba na dřepu mám maximálku 105 kilo. Když to děláš a vidíš, že třeba nějaký chlap v posilovně, jak to zvedáš, nepřipadá mu to divný? Takže když jdu do té posilovny, tak samozřejmě všetci koukají. Takže to takový, že tam jedu ty dřepy, docela třeba i těžký. A ty všetci koukají, jestli to zvednu nebo ne. Takže je to takový, no občas mě to zdarmazňuje, no. Tak 105 kilo to už by vyřídilo i slušného brojlera, ne? Jako ty na to teda vůbec nevypadáš, tak si nedovedu představit, kdybych tě tam viděl v nějakých kraťaskách, neznám tě a v tričku a zvedneš si tam 105 kilo jen tak od věci. Tak samozřejmě tady ty váhy zvedám, když jsme tady v Brně, takže s našima trenérama, protože to jsou maximálky, takže potřebuji, kdyby náhodou, tak třeba pojistit. Jasně, tak v Olomouci zvedáš jenom 85, jo? Třeba. Jo, ale tak je to takový, no, že právě kluci někteří třeba, co jsou v té posilovně, tak koukají, jestli fakt to zvednu. A jsou z toho takový třeba udivení. A stane se ti, že potkáš třeba ještě někoho, kdo neví, co se jí záč a pak mu řekne, že závodíš keirin nebo sprint na dráze, on zjistí, co to je, tak nejsou z toho lidi třeba vydřený. Tak občas, když se zmíním, jako co jezdím za disciplínu, nebo že vůbec jezdím na kole, tak jsou dost takový z toho překvapení, protože třeba někteří mě typují na atletiku nebo nějaký takový ty ženštější sporty,
což zrovna cyklistika asi je víc taková chlapská. A regenerace nějaká? My máme na Dukle dva maséry, podle toho, jak taky máme těžký trénink, tak se domlouvám s něma, aby to bylo v pohodě, aby byla zregenerovaná na další vlastně mikrocyklus, abych to zvládla. Podmínky na Dukle, jaký mají kluci, jsou podobné tomu, jaký mají holky? Nebo je v tom vlastně vůbec rozdíl, nebo to máte úplně stejný? Tak máme všichni stejné podmínky. Kolik vás je ve skupině v Brně? Holek? V ženách jsme jenom dvě, nebo jako v ženách. Já už jsem elitní žena, ale se mnou trénuje Verča, které je necelých 20, a takže to je ještě 23. Ale teďka, co nám přišli i noví junioři, tak tam přišli snad 3 holky nový, takže už se to zas obměnilo, takže už je nás víc holek. Myslím, že celkově i s juniorama, nebo s juniorkama je nás, myslím, 6 nebo 7 holek na Dukle. Což je super. A vy trénujete s klukama nebo trénujete sami? Jo, trénujeme s klukama, trénujeme všetci stejně, nebo jako stejně. Společně trénujeme i na dráze, i v posilovně, ale samozřejmě máme některé tréninky trošku jinčí než kluci. Sáro, pomohla ti medaile k tomu, že se třeba teďka nezavřou dveře a sponzoři se hrnou? No tak se to úplně říct nedá. Zatím vlastně už před medailí, než jsem vůbec nějakou medaili měla, tak mě začali sponzorovat cyklodresy Sikora. Od těch vlastně mám dresy, které jsou jako super. I celá Dukla máme. Závodíme v tom, takže je to fajn. Ale jinak, co se týče dalších sponzorů, to nikoho nemám. No a myslíš si, že ses našla nějak spíš v Kérinu nebo ve sprintu nebo v tom týmovém sprintu, kde to vidíš? Já už asi v těch juniorech jsem se našla v tom Kérinu, protože je to takový víc kontaktní sport, kontaktní disciplína, takže jede nás tam víc. A to mě prostě baví, jak tam máš třeba ten nátlak, jak třeba jedna jede z vrchu, druhá ze spodu, teď ti dají tě zcvaknou, tak to mě prostě baví, protože se můžeš nenápadně s nima třeba loktovat. Ale samozřejmě i ten team sprint mě baví, protože jedeme to týmově, teď teda jsou nový pravidla, takže jezdíme ve třech a i holky, ale to mě taky baví, ale sprint docela taky, ale není to úplně moje jako jedna z oblíbených disciplín. Nebojí se? No nebojím se, právě já tady to mám ráda, ten adrenalin, jak seš doucháš a tady to, no, takže mám to ráda. S Veronikou na tréninku se požducháte někdy? Tak samozřejmě občas, když jedem nějaký třeba rozjetí nebo nějaký trénink spolu, tak občas třeba ze srandy do sebe žduchnem, že děláme náznak loktování nebo takhle, ale nejen s Verčou, ale i s klukama z týmu, že jeden třeba přijede, začne ti házet lokty a tak ty mu to vrátíš, nenecháš se, no. A v Japonsku se jezdí taky Kérin holek, co jsem viděl? Slyšela jsi o tom něco? Jako docela mě to láká, protože bych to taky chtěla tam zkusit, protože samozřejmě tam jsou asi úplně jiné podmínky. A co jsem tak slyšela i z vyprávění od Babsona, který byl v Japonsku asi myslím 2 roky, tak říkal, že ten Kérin tam je úplně jiný. Což by mě taky docela lákalo a holky, co máme ve světě v peletonu, tak pár jich tam taky bylo v Japonsku, vlastně v té Kérinové škole, v tom Kérinovém závodění. Jsi špintlich na věci, jako vybíráš si hodně, co jak na tom kole musí být, nebo se spokojí s tím, co dostaneš? Samozřejmě je to i o kole, to o všem, ale ty to hlavně musíš mít v sobě, ty musíš mít natrénovaný, abys na tom něco dokázal. Není to jenom v materiále. Sáro, máš nějaký plány do budoucna nebo nějaký cíle, co se týká příštího roku, který je asi teda takový pořád otazníkovej? Tak samozřejmě příští rok je hodně otazníkovej, vůbec nevíme, jak to všechno zase bude a to, ale teďka jsme dostali nějaké informace, že asi příští rok bude až v červnu mistrovství Evropy v elitní kategorii, takže doufám, že všechno půjde dobře a že tady ta situace už bude lepší a budem tam moc normálně odjet. Jaký jsou tvoje cíle ve sportu? Co bys chtěla dosáhnout? Protože se blížíš k nějakému bodu ve tvém životě, kdy bys měla být asi na tom nejlepší za chvíli. Tak co od sebe čekáš? Chtěla bych se kvalifikovat na olympiádu 2024 do Francie a to je asi tak můj
co se týče cyklistiky nebo tady takhle, můj teďka největší cíl sám kvalifikovat. Ale ať zase nemám moc velký oči a nepřemýšlím moc do budoucna, tak bych chtěla samozřejmě zase na další mistrovství Evropy nebo mistrovství světa zase co nejlepší výsledek a třeba urvat nějakou tu medaili. Silniční maraton by si třeba dala pro zábavu nějakou? Ty silnici jako mám takhle celkově ráda. A i dřív ještě na začátku 23. jsme normálně závodili na silnici, což občas a i třeba okolo Kyjova, nebo tak nějak to bylo, ten závod, český pohár na silnici, tak i ten jsem vyhrála. I mezi vlastně silničářkama, což bylo jako super. Sáro, v tým sportovním životě, kdo je nejdůležitější osoba, která tě přitáhla ke sportu, nebo radila ti, pomáhala ti? Tak asi to bude můj otec a moje sestra, protože se sestrou jsem začínala na kole. A od otce jsme měli tu cyklistiku, takže u otce jsme to viděli a se sestrou jsme to uskutečnili. A vlastně takhle nějak my tři jsme vždycky spolu pokračovali z jednoho týmu do druhého. A teďka to je tak, že otec je mechanik v Dukle Brno a segra se mnou dřív jezdila, akorát už skončila před rokem, takže už jsme tam s otcem jenom my dva. No a mamka vlastně tato pozorovala vždycky v televizi nebo fandila z domu, no, protože taky v práci musela být, takže nemohla třeba s náma jezdit na ty závody. Občas samozřejmě jela a občas na soustředění, aby taky byla s náma. Takže to bylo taky super, ale fakt asi otec, u kterého prostě vím, že on taky dřív jezdil, takže to mám asi od něho. No. Sáro, děkuju, tak hodně štěstí v příští sezóně a ať se daří. Já taky děkuju.